je to puštěný. Tak. Pane Winklere, vy jste založili nebo zakládáte fond Gradus. Je to investiční fond, který bude investovat do výzkumných projektů. Už je založený? Tak přesně řečeno, my máme fond Erezie Private Equity, který chceme transformovat na strukturu SICAV, což je vlastně struktura, která umožní zakládat jednotlivé podfondy pod tím daným fondem. A právě jedním podfondem Erezie Private Equity by měl být podfond Gradus, který by měl investovat do medicínských projektů. Projektů v oblasti medicíny, to znamená, já bych to přímo nenazýval výzkumem, protože jsou už to projekty, které mají nějaký výstup a potřebují peníze na to, aby se mohli dostat do další fáze. A proč právě medicína? Proč jste se rozhodli pro to? My vlastně v oblasti technologií, co se týká IT a internetu, tak investujeme skrze Credo, což je taky celkem známý fond tady v Česku, kde máme dva lidi v nějakým investičním výboru a tento fond nám pokrývá tady tuto oblast. Oni už v minulosti deklarovali, že by dělali i medicínu, ale asi zjistili, že ta medicína je trochu odlišná oblast, tak jsme si založili na to vlastní fond. S tím, že proč zrovna ta medicína, tak samozřejmě ten největší progres se děje v oblasti IT, internetu i v oblasti medicíny. A navíc my máme člověka jménem Michal Votruba, který žije ve Spojených státech, pracuje tam a právě ten nám přinesl několik projektů, které se nám zdali zajímavý do nich investovat. Takže to je vlastně spojeno strategie, chceme dělat tuto oblast, ale máme člověka, který se v tom orientuje a mohl nám přinést některé projekty. Říkáte, v Americe uvažujete, že by se investovalo i někde jinde, třeba v České republice přímo? My tam jeden projektík se tam rodí, který by byl přímo v České republice. My jsme původně mysleli, že by to bylo vyloženě Česká republika, ale pak se ukázalo, že ve Spojených státech jsou ty projekty více připravené s tím, že my to chceme, nebo některé z nich kombinovat americký výzkum v nějaké fázi před klinickými testy, které by probíhaly v České republice. To znamená, chtěli bychom vlastně vytvořit takový most mezi vlastně těmi americkými projekty a věcmi, které by se daly dělat tady v Česku. A do budoucna nevylučujete teda možnost? Nevylučujeme, ale říkám, ten fond je nově založený. Chtěli jsme tam mít něco, už rozjet něco konkrétního a ta cesta se nám ukázala jako snadnější. To znamená vzít to, co v té Americe je, tam už vlastně spolupráce té vědecké fronty s tím biznisem, jak bych nazval, tak je tam podstatně v pokročilejším stavu. Ale nevylučujeme to, že pokud objevíme v další fázi nebo při realizaci těch projektů, které už tam máme, se rozvinou vztahy třeba s českými nemocnicemi, s českými výzkumnými ústavy v oblasti medicíny, že se tam najde něco, co bychom vlastně mohli dále rozvíjet v rámci tohoto fondu. Rozumím. Kolik peněz hodláte vložit do tohoto fondu? My tam máme v té první fázi, je to 200 milionů korun, cílovou částku máme 400 milionů, které bychom chtěli. Těch 200 milionů by mělo být v nějakým rychlejším sledu, řekněme do jednoho roku, a potom bychom pokračovali dál do ty výše 400 milionů jako investic. Pak předpokládáme, že další investice by se už třeba mohly dít i z realizovaných investic, které v tom fondu se po nějaké době by mohly vyvinout k nějakým třeba i kladnému cash flow. Předpokládáme tam i tak maximálně kolem těch 7-8 projektů, které jsou o nějaké uředitelné množství. Co vás k tomu vlastně vedlo, že jste založili ten fond? Proč? Co je ten důvod? Tak ten důvod je ryze investiční. Říkám, nelze spojovat
Někdo z toho vždycky, že to je nějaké mecenářství nebo něco jiného mecenářství, které děláme přes Neuronu, jsme se tady myslím bavili někdy v minulosti, to je něco jiného, tam prostě ty business záměry nemáme, je tam nějaká nezávislá komise, ta vybere vědce, o kterých si myslí, že je nejlepší, a k tomu se dá nějaká cena, ten se podpoří. Tady vlastně my aktivně do toho vstupujeme a jdeme do věci za účelem to investičně zhodnotit, jestli byli, že to je investování. Ono dnes se ukazuje, že de facto pokud člověk chce investovat, tak musí pořád jít do ranějších a ranějších projektů, to znamená třeba úplný začátek je nějaký patent, takže investování může nastat ve fázi nějakého patentu, anebo případně ten fond už může pomoci jako z realizací toho patentu. Inspirovali jste se někde v zahraničí? Já myslím, že to jsou běžně. Právě přes toho Michala Votrubu, který dokonce i v zahraničí pro nějaký fondy pracoval z jiných oblastí, neříkám, že z oblasti medicíny, to je pro nás, jako třeba pro mě, taková bych řekl nové pole, ale v jiných oblastech prostě, že fond koupí nějaký patent, pak ho testuje v nějakých prototypech už jako biznisově, to já myslím, že to jsou hodně časté věci. A třeba v tom kredu, kde se jde do nějakých IT věcí, které jsou taky hodně v rané fázi, ale už tam je vidět ten biznis zatím, tak tam už taky nějaké realizace jsou. Vy tady budete aktivně vyhledávat nějaké zajímavé projekty, nebo očekáváte, že se třeba... My zatím do těch 200 milionů tam už byly vyhledány, de facto to znamená, tam už na to nějak vidíme, no a pak předpokládáme, že když se bude jenom vědět, že tam jsme, že se nám budou ozývat nějaké ti, to znamená, že ona myslí, že dnes už to ani není potřeba nějaký detailní něco nazývat to vyhledávání, protože možná v Česku ještě trochu pořád ano, ale ve světě už prostě jako to propojení toho biznisu, to investování a ty vědy je na takový úrovni, že to běží nějak nechci jít samospádem, ale celkem prostě přirozenýma cestičkama. My už jsme pár těch otázek zodpověděli tady v průběhu. Když teda se někdo přihlásí, nebo když najdete nějaký zajímavý záměr, kdo bude pak vybírat? Kdo má to konečné slovo? Máme toho experta, no a pak investiční výbor, což ve fondu je skupina, samozřejmě člověk si nechá udělat nějaké expertízy, no a pak akcionáři fondu rozhodují o tom, jestli do toho jít nebo nejít ve svým podstatě. To znamená, důležitý je taky vybírat z alternativ, to znamená, není to tak, že by tady někdo přišel a přinesl tady něco úplně bombastického a prostě vždycky to je, že těch věcí opravdu je tady hodně. Mm-hmm. To znamená, že se pak vybírá z množiny, to mnoho lidí nechápe, každý si myslí, že je prostě naprosto jedinečný, unikátní, že má něco, co investora považuje za blázna, pokud do toho nejde, že ve svým podstatě, že většina těch autorů si myslí, že to je tutovka, ale ono se ukazuje, že opravdu z takových těch, při této rané fázi třeba z deseti vám vyjde jeden, dva ve svým podstatě, jo, protože v té medicíně to projde tím, proto projde třeba i klinickýma zkouškama, nějaký tam jsou ty, ta první fáze, tady nechci zabírat do detailu, pořád ještě to nemusí, pokud to není, pokud se třeba jedná o lék, no není to konečný schválení, tak pořád je to značná míra nejistoty. Jo. To znamená, že vy postupujete v tom projektu, zvyšuje se pravděpodobnost úspěchu, ale vždycky tam visí ten těžký chvost nad tím, že může přijít něco, celou tu investici zahubit, jo. Není to třeba jako nemovitosti, tam jako, když už něco jste v nějaký fázi, tak třeba můžete na tom prodat 30%, ale ne, že byste, můžete postavit barák, který pronajmete třeba z půlky, ale ne, že by se neměl nic ve svým podstatě. Budou moc do fondu investovat i běžní občané, nebo to bude čistě? Ne, ten gradus, jako vůbec ta struktura toho sikavu, je taková, že je to pro kvalifikovaný investor, to znamená kvalifikovaný investor podle naší legislativy je někdo, kdo
může jít, tam je myslím 120 no 130 tisíc euro, což je evropská legislativa. To znamená, že nemůžou tam být, my to děláme v rámci fondu kvalifikovaných investorů. Teď ještě se ten gradus rodí v rámci naší staré struktury RZ Private Equity, ale my předpokládáme, že ty naše fondy, které tady budujeme, že budou otevřeny těmto kvalifikovaným investorům. V omezené skupině, aby věděli ty rizika s tím spojené, že to není něco, co je likvidní, že jsou to opravdu peníze na x let dopředu. To znamená, většinou tady tyto fondy mají nějaký výstupní klauzule, že jsou třeba zatíženy vysokými výstupními poplatky, které dohle ve prospěch fondu, ne ve prospěch správce, aby ten fond nemůže uvolnit likviditu, když někdo do toho zainvestuje a po dvou, po třech letech, tak většinou třeba má minimálně pětiletý horizont těch jednotlivých věcí. Takže se nedá říct, že by bylo dostatečné množství investorů jako připraveno do těchto fondů investovat. Jakou očekáváte návratnost? Obecně u venture kapitálu RZ Private Equity v literatuře se uvádí výnos nějakých u těch vložených peněz někde na úrovni 20%. To jsou to hodně rizikové věci. Samozřejmě, když do toho jdete, tak většinou ten projekt, pokud vyjde, tak opravdu se na tom dá vydělat hodně peněz, ale jak jsem říkal, tak vždycky z těch 10 můžete 7 jako vyvíjet neúspěšně, protože se nedostanou do té realizace. Ale obecně při takovýchto rizicích, do kterých jdete, tak se předpokládá výnosnost kapitálu někde na úrovni 20% u těch venture kapitalistů. V Čechách existuje fond rizikového kapitálu, který funguje zhruba od roku 2000 a ten má návratnost roční průměrnou zhruba 50%. To by bylo fajn se dostat v takovým dočasem. Jasně, no jenom říkám, tam se začíná, aby ale jako samozřejmě, že to úspěšný, může to být víc. Ono většina tady těch fondů, ono je otázka, co se nazývá venture kapitálem, co ne. Neznám tady tento fond, ale dokážu si představit, může tam být trochu štěstí, že se vám podaří, že jdete do 5 projektů, z toho místo jednoho vám vyjdou 2 ve své podstatě. Jo. Takže, ale to je taková jako to cílení, když se do toho jde, tak investoři ví, jako tady mám nějaký projekt, nebo tady mám potenciál vydělat tyto úroky, ale samozřejmě to znamená prostě vysokou míru rizika, omezení se v likviditě a tak dále. No. Jste říkal, že už máte nějaké projekty domluvený, rozjednaný. Můžete jmenovat třeba jeden nebo dva? Čemu se týkají? Jenom obecně, protože jeden nejsou zatím podepsány jako ty dokumenty, a dokud nemůžu hovorit konkrétně, ale první se týká léčby cukrovky. A to je vyloženě projekt, který by americký vědec a klinické testy by měly být dělány tady v České republice. A druhý projekt, to je vyloženě americký projekt, týká se v oblasti transplantace ledvin. A to je vyloženě projekt zaměřený zatím na Spojené státy, ale samozřejmě pokud by byl úspěšný, tak jeho přenos do Česka, kde samozřejmě zase musíte. Tam je pořád ta nevýhoda, že když to třeba schválí Američani, tak podle české legislativy musíte projít jako v Česku úplně stejným prostě procedurám, a je tady nějaký ten ústav pro kontrolu léčiv, SUKL, jo, to vždycky se tam skloňuje, tady to schvaluje, co jsou zase další náklady, proto třeba některé věci dělají někteří investoři v Rusku, protože tam je to tak, že pokud třeba něco je schváleno v těch, já nevím, třeba Spojené státy, Jižní Korea, řekněme v 5 nějakých těch nejrozvinutějších zemích, že to automaticky můžete velice rychle to aplikovat v té dané zemi. U nás ne, kdyby to třeba dělalo 5-6 prostě zemí z nejtvrdší regulací, tak v Česku musíte postoupit znovu ty věci. Jo. Takže toto je projekt vlastně, jak říkám, ta cukrovka, což je velice unikátní záležitost, která by mohla být podepsána, řekněme, do měsíce.
se týká toho projektu v oblasti transplantace ledvin, to je zase přístrojová, vlastně testování nějakého přístroje, což tam taky by se to mělo udát do konce června. Jo? Mm-hmm. Takže to jsou jako potom lze o tom se bavit víc ve svým podstatě. Jo? Až to bude podepsané. Tak si přejeme, aby všechno fungovalo, jak má, a aby se tam třeba dostal nějaký český zajímavý projekt a třeba mať se dostat. Tak děkuji.